Zdravím všechny pařany, tady je Michal nebo Dust a vítejte u dalšího dílu Raiders. Nového MMO Monster Hunter hry. Takže ne nového, ale nové MMO Monster Hunter hry. A říkali jste, že chcete ukázat nějaký nový charaktery, takže se na to podíváme. A dneska dáme si podobný jméno, jako má tamta, ale ne úplně stejný. A asi si necháme zase ženskou, protože se to k té postavě prostě hodí. A dáme si Sorcerer. A to si dáme z toho důvodu, abych vám ukázal, jak to klikání funguje u postav, který kástěj, který jsou kouzelníci. Tak, ta má pěkně hrusný obličej, takže jí dáme nějaký normální, třeba tenhle. Ne, to je moc světlá. Nebo dáme jí takhle světlou make-up, bude mít make-up. Ne, dáme jí tady ten, proč ne, je to úplně jedno. Vlasy. Tady ty mám na tamtý, nebo tady mám tady na tamtý. Jo, tady jsou ty samé jako na druhou stranu, ne? Asi tyhle. Tyhle se mi líbí, necháme jí tahle. Dáme jí jako barvu. Když tady jsou, tak ty jsou taky smutný tyhle vlasy. Tohle je moc divný zase. Jožiš, tohle. Tohle určitě ne. Taky dáme tyhle, tohle se mi líbí. A budou takhle zlatý. Oči bude mít takhle modrý, prošné tetování. Nebude mít žádný. Nechci, nepotřebuju. Barva oblečení. Jo, takhle barvu oblečení dáme. Červenou. Nebo modrou takhle. Růžovou rozhodně ne. Já mám dojem, že tam to už je taky červená, co? Jo, tady to je dobrý, to se mi líbí, ale. Když tady to už je zase hnusný na tomhle druhém. Sakra. Tak, tam necháme tady tu červenou, nebudeme se s tím patlat. Create a character. Yes. Přeju si. A zkusíme to teda za ní, jak to bude vypadat. Protože jsem opravdu zvědavej, jak to bude fungovat, co se týče klikání a nějakýho kástra. Tak jo, tyhle ty věci nepotřebujeme. Dialog taky nepotřebuju. Tak to funguje tak, jo, takhle, jasně. A možná, já totiž... Ale je to tak, ne? Že musíme zaměřit, kam to poletí. Tak to je dobrý. Protože tam, kam zaměříte, tam to letí a musíte je trefit. Tak, to se mi líbí, na to jsem vážně zvědavý teda. View quest details, accept. Díky, beru ho. Hop, ta se roluje trošku divně, abych se přiznal. Co, když to urveme takhle na něj přímo. Trfíme ho? Teď. Ber ho. Ten je možná náš, ale. Dobře, tak s tím se nebudeme patlat. Complete. Quest complete. Co jediný asi je, že... Ta písnička je fakt dobrá, co se k tomu hraje. Jediný co, že za každýho začínáte ve stejném světě. Což může být trošku... problém. Jo, je mi to jasný. To znamená, že... Ono vám to ukáže, když na něj míříte. Že na něj míříte. A i když to letí takhle, tak ho to trefí. Jo. Dobrý, jasný. Tak to abych se přiznal, tak... No, uvidíme, co tam bude mít za další skilly. Pojď, seber věci. Thanksgiving Lucky Box. Ale... To je paráda. To vůbec nepotřebuji, abych se přiznal. Nemůžete teda kástit za běhu. Což je docela... jednoznačný... Teď jsem se vykryl. Ha. A bez šance. A můžu si dát skill. Takže si dáme nějaký skill. Mě lítá něco. Jo, já mám
Ne, já už se tam nesmím podívat. Je to vždycky, když se zakástím, ne, jenom vždycky, když trefím. Aha. To není nedoletělo? Nebo co jako? Dobíjí se mi mana docela rychle teda. Na, teď jsem se měl vykrejt teda. Ale jsme si stínu podívat, co je tohle. Increase magic attack. Takže předpokládám, že budu dávat větší čočky. A to je... Jo, ono to není instantní. Aha. Ono chvilku musíte počkat, než se to... Než tam je malej cooldown. Mrtvej. Tak, to bychom měli mít dodělaný quest, nebo ne? Ještě jeden nás bývá zabít, tak zabijeme ještě jednoho. Proč ne? Já si zapomenu na to, že tam je malej cooldown na tom. A prašť ho. Tak, abych se přiznal, tak... Asi mě... Ten... Jo, možná si můžu vzít skill. Tak se podíváme, jak to vypadají skilly tady u toho. Rapid blast, cause it's too small flame explosions at close range and fire damage. Magic attack. No, to asi vylepší tím, jak... Icy arrow. Dealing fire damage equal to magic attack. A ještě to dává additional damage. A tady potřebuji mít... V tom... Jo, já si můžu vzít tady toho, ne? Druhej. Já nevím, jestli tady mi to... Problém je, že nevím, jestli tady mi to ukazuje to, co to bude dělat, anebo to, co to dělá. Tady u toho vím, že jo, protože je to první level. Ale tady u toho nevím. Jo, ale já to stejně nemůžu zvýšit tady to. Takže to není problém asi. Ice Stones, Magic Master, Use the Power, Source Style Skills. Vememe si tady ten Ice, aby jsme viděli, jak to funguje. Abych vám aspoň něco ukázal. Stejně. Jo, ono to má takhle velký cooldown. Aha. A co to dělá? Increase casting speed. Jo, tak to je docela dobrý, abych se přiznal. Tak, ne, já už vlastně nemusím zabíjet. Takže se můžeme pohnout tamhle k tomu městu. Tak jo, takže asi si tam hodíme zpátky toho mýho warriora, protože za toho mě to baví o něco víc. Ještě tady můžu zastřelit. Ja, nemůžu. Protože jsem byl moc daleko. Ča! Proč tak divně řve? Wow! Wow! Co to dělá? Tyjo, dává docela čočky ten typ Pantera, abych se přiznal. Ale už je mrtvej. Dostanem něco? Dostanem. Hodger meat. Tak to jsme vyhráli teda. Inventář. Ičko. Cannot be sold. Ale je to consumable. A je to na craftování. Tak, to je teda paráda. Hop. Tak. Asi se logoutneme. A přeskočíme ho. Ne. Jo, tady se nedá jima prohánět. Probíhat teda. Já mám vlastně autorun. No, ale to je jedno. To nebudu teďka potřeba. Přeskočíme, podíváme se na toho našeho warriora a budeme hrát chvilku tu. Tady vidíte aspoň, jak to trochu vypadá. Předpokládám, že to bude to samý u toho klerika. Já jsem vám to ukázal jenom proto, abyste viděli, jak vypadá to kástění v tomhle stylu hry, kdy vlastně klikáte a ono to dělá to, co vy chcete. Tak. Vidíte, nepokročil jsem teda, protože jsem si říkal, že ho budu hrát, i když nevidím, ještě uvidím, jestli ho budu hrát jenom na kameru. Máme nějaký questy tady? Quest. Weapon inspection, find blacksmith loco, receive pirate's weapon recipe. A create one of the pirate's weapons. No, to by se mohl hodit. Click on the receive. Jo, tak dobře. Ukáže nám to někde na mapě. Kde to máme dělat? Co máme dělat po případě? Asi ne. Tak si pokecáme tady s tím. Clean up at the beach. Shield crabs. Jasný. I want to craft a weapon. Pirate sword. Jo, ale já musím... Vlastně ten si můžu vycraftit sám potom nějak, ne? Takže je to jenom jedno hentka.
Já chci dvouhandkovej. Protože ten vypadá daleko líp, jak to táhne za sebou. Handsome mode. Co ty po nás chceš? Crafted antique robe or antique leather tunic. Jo, to možná, no nevadí. Nejdřív vyklidíme na pláži, když nic jiného. Já vím, že je to autorun, sakra. Tohle se musí někde dát vypnout. Tady to, jak mi to pomáhá pořád, protože nejsem blbej. Už jsem nějaký hily hrál někdy. Pojď. Teď se mi nepovedlo mu vyhnout, teda bych se přiznal. Šuch. Opravdu se mi to líbí. Prásk. Má to dobrý zvuk a dopad. Dalo by se říct. Teď jsem to zase nestih. Pojď, ber ho pořádně. Prásk, tohle je naprosto nejlepší věc. Nemá šanci krab. I když uvidíme, je to... Co se stalo? Já jsem něco snět? Dostal jsem nějaký náhodný buff na chvilku. No, nebudu si zase stěžovat. Ten nějak o mě nezajímá, ten krab vůbec. Ale stihnul mi dát damage. To se mi nelíbí. Já jsem tamhle to nevybral ještě, tamhle toho typa, ne? Jo, takhle. Aha. To dostáváte jakoby jenom na chvilku, pokud se nemýlím. Tak zase jsem to nestih. Podle mě mělo být u toho dodge, ta dvojka. Jak tam ten dodge, tak to by mělo být možný zmáčknout kdykoliv. Pojď, ber to. Tady ho vyber a tady ho vyber. Už jsme ho udělali, ne, ještě jedno. Tak, tamhle toho maníka zabijem. Jsem zvědavý. Lag. Že by. Tak radši budu pořád mačkat. Jo. Byl to lag. No, co se dá dělat. To se stane. Wow, to jsme mu to utáhli docela slušně. Broken Mast Salt. Tak, a my? Safety is everything. Tak asi něco z toho vykraftíme, to podle mě si myslím, asi můžeme vykraftit, jak se nám zlíbí, pokud se nemýlím. A někde musíme najít ještě ten recept. Ježiš, tady zase, vždycky, když je nová hra, tak začnou prostě tisíce a tisíce a tisíce lidí spamovat, že prodávají goldy. Dá se to nějak... Můžu... Já nemůžu blokovat lidi jednotlivý. Sakra. A co se dá dělat? Tady se prostě ale nikdo si vůbec neužije chat, nebo ne, neužije chat, ale nikdo nic neuvidí na chatu. A... Já stejně nemůžu vzít další level tohle, takže jsem... Zase... A nebo mě, kolik mě stojí další level? Ne, musím mít 5 plus... Jo, tady vlevo je totiž, aha, já jsem si to předtím nevšim. Berserker, 2 body. Aha. Jo, tak vy můžete jet i takhle to, jo. Nebo ne? Jo, já musím mít Mastery Berserkera, abych se mohl... To je dobrý, abych se mohl podívat i do ostatních těch klas. To se mi líbí docela. Co tady to byl ten charge? A... Great Swords. Tak to bych mohl dát. Nebudu muset mít 5 bodů, než se budu moc dostat tam. Skill points used Berserker plus 5. A tady... Jenže jak já se sem dostanu, když musím použít 5 pointů, jo. A tady můžu použít jenom 4. To jsem na to zvědavý teda. No, asi si vezmeme tohle teďka. A uvidíme potom. Ale na všechno je potřeba 5 plus bodů, jak nemám kam ten 5. bod dát.
jestli budu moct jít jenom tady to. Zvláštní, uvidíme. Uvidíme, až na to přijde. A dvouhand Pirate Greatsword, ten vypadá dobře. Ten bych si klidně i vykraftil, když teda není zas o tolik lepší než tam ten. A co k tomu potřebujeme? Stojí mě 30 peněz nějakých, kterých ani nevím, kolik mám. To se nechtěl, tady to. 30 SP, 20, 20 FP. Weapon inspection. Find Black Mist Loco. Receive a Pirate's Weapon Recipe from Loco. A jak, jako už mi ho dal? Nebo mi ho nedal? My recipes. Ještě mi ho nedal. Receive recipe. Aha. Co to znamená? Jo, takhle, že on mi ho dá, jo, a na co po mě chtěl v tom questu? Weapon recipe from Loco. Jo, je mi to jasný. Je mi to jasný. Tak. A receive recipe. Yes. Tak. Teď už mám recept od něj, předpokládám. Create one of the pirates' weapons. A kde? Kde ho mám vytvořit? Taky u něj? Je to možný? Já nevím. Craft item? Yes. Crafting. Už mi ho udělal, ale já bych tam ještě taky rukověď, jo, pokud možno, protože takhle se mi to bude blbě držet. Paráda! Ten palec, jak mi dal. To je dobrý. Stejně tam dělá to samý pořád. Ale tenhle meč opravdu vypadá fakt dobře, ten co mám teďka. Moc se mi ho nechce zbavovat, ale co se dá dělat. Tenhle bude určitě daleko víc. Tady ten. Uvidíme. Nebo taky možná ne. Oh yes. Ten vypadá fakt dobře, já miluju takovýhle meče. Co ty po mně chceš? Abych si tady udělal u tebe armor nějaký, předpokládám. Takže já si udělám něco. Level 6 plus, 3 plus, na to už máme. Antique, asi leather tunic, předpokládám, že uděláme. Kde to je? Antique leather tunic. Tady. A ten pan ani nechce, aby jsme receivovali recipe. Takže to můžu udělat prostě jenom takhle. Jako Mirnix Tyrnix. Tak prý můžu. Tak. Není problém. Co teďka po mě chce dál? Antique gloves nebo antique leather pants. Asi si udělám asi antique leather pants. Craft item. Yes. Antique shoes. Nebo antique leather boots. Tak si uděláme boots. Protože shoes, ty jsou moc... Určitě to... Horší. Jsou moc... Moc horší jsou. Paráda. A ty bys mi teďka mohl tady to splnit. Děkuju. Tak, už víme jak craftit, což je důležitá součást téhle hry. A já si to teda aspoň naházím na sebe ty věci. Wow. To vypadá... Zvláštně. Můžu si vyrobit ještě něco? No, to necháme to na další level. Jsme to byli 3 plus, už jsme si vyrobili takových věcí. Tak, další quest. Támhle. Chci vidět krev. Unique flavor. Nějaký hodžery zabít. Jasný. A ještě něco? Jo, ten mě zase učí to, jo. Vyrábět sídlo. Tak to mě neze... tamhle něco. Tam je otazníček. Tam musíme jít. Ale ten je na lodi. Sakra. Podaří se nám tam doskákat? Asi ne. Au. Minor leg injury. Trošku jsme si
zlomili nožičku malinko. Ale tak to nějak přežijeme snad. Zlomená noha, to trvá jenom 6 sekund, takže to je v pohodě. Flowing. What are you talking about? View quest details. Find archaeologist Kagus. Tak musíme najít Kagese, ale nejdřív jdeme na prasata.